Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 52, 39, 6, 26, 3, 25, 70, 16, 23, 21, 56, 49, 68, 79, 44, 73, 11, 75, 7 a číslo 78. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 0, 0, 6 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.